Petru vzdar, přátelé, vítejte na rybářském podcastovém kanálu zachytáme.cz. Ani s koncem podzimu a nastupujícím zimním období není nutné fídrové pruty odstavit do kouta nebo uklidit do skříně. Pokud teploty nespadnou hodně hluboko pod nulu, máme s touhle jemnou a vysoce efektivní rybolovnou technikou stále šanci na úlovek. Může se jednat o drobnější bílé ryby, někdy jsou ale i v chladnější vodě při chuti dokonce velcí kapři, cení, a to ani nemluvím o tlouštích. Ti mají chuť na dobré sousto snad po celý rok. Na volbě, přípravě a vhodné nabídce krných směsí samozřejmě mně záleží celoročně. V období, kdy se aktivita ryb s klasající teplotou vody snižuje, bychom se však právě na volbu a přípravu správného krmení pro lov s vídrem měli zaměřit dvojnásob. Ať už si budeme krmení připravovat sami, využijeme připravených polotovarů nebo koupíme hotovou směs. Měli bychom mít na zřeteli vše, co s nástupem podzimu a blížící se zimou platí o krmení na jednou dvojnásob. Kde tedy začít? Barva je určitě důležitá. To platí pochopitelně nejen o feedrovém krmení, ale právě na něj se v tomto podcastu zaměříme. Barva má určitý vliv na výsledek lovu, ačkoliv někdy by se mohlo zdát, že se její důležitost přeceňuje. Většina vnadících směsí do krmítek i k volnému přikrmování se pohybuje v odstínech hnědé, černé, červené, žluté a zelené. Pomocí potravinářských nebo speciálních barviv můžeme dosáhnout i dalších barev. Mají některé druhy ryb v oblibě určitou barvu? Mnozí z mých kamarádů preferují přílovu kaprů koncem roku od stíny zelené, prý jim funguje nejlépe. Setkal jsem se i s názorem, že kapr má rád krvnou směs i nástrahy, v níž převládá červená barva. No, nevím. Podle mého záleží na tom, zda se krmení i nástraha barevně odlišuje od barvy dna a je tak pro ryby snadněji viditelná a vyhledatelná. To platí hlavně v případě, že krmíte pravidelně a dlouhodobě. Potom se ryby naučí vyhledávat nezvykle zbarvené krmení a nástrahy, navíc se berou bez obav a nejistoty. Klovu cejnů je často doporučována spíš světlejší vnadící směs s přídavkem kalící hlíny. Pro mě klasikou zůstává hnědá až černá. Plotice dávají v zimním období přednost spíš tmavšímu krmení. Přímě světlejších ingrediencí ale určitě není na škodu. Lín má v oblibě tmavší krmné směsi v černozeleném zbarvení. Také parmy preferují s podzimem spíš tmavší odstíny krmných směsí. To samé platí i pro karasy, kteří se ale v poslední době nějak z našich revírů vytrácí, nebo jsou vytlačeni nešťastně importovaným karasem stříbrným. A tloušti? Tím mě dokáží vždycky překvapit. U nich nic neplatí ani na 50%. Někdy nevybíravě berou snad vše, co dopadne do vody. A jindy přihlížejí i ty nejkvalitnější krmení. To tedy platí především pro ty větší. Malí tloušti tak výbíraví nejsou. Vliv má i čistota vody. Bez zesporu platí, že čím čistší voda je, tím tmavší směs bývá účinná. Nevím, proč to tak je. Ale nedošel jsem k tomuto závěru sám. Zhodl jsem se na tom s mnoha kolegy. Pokud je ale voda lehce přikalená, potom je pochopitelně nápadnější světlé krmení logickým krokem, kterému bychom se neměli vyhýbat. Tmavého krmení v čisté vodě je vhodné přidat víc kalící příměsi, tedy hlíny, písku nebo antuky, spolu s aromatickou esencí, která se dobře rozpouští i v chladné vodě, tedy nic na olejové bázi, tak upoutáme snadněji pozornost cílových ryb. Množství raději nahradíme kvalitou. Při lovu na feeder někdy postačí krmná směs vtlačená do objemnějšího krmítka. Pokud ještě přikrmujeme zvlášť, je důležité především nahazovat následně přesně do zakrmeného místa. Jinak se naše snaha míjí účinkem a nalákali bychom ryby jinam než do míst, kde mohou najít naší nástrahu. Protože ryby v chladné vodě přijímají potravy výrazně méně, nesmíme to s krmením přehánět. V opačném případě by se ryby brzo zasytily a dál potravu už nehledaly. A co taková například struktura krmné směsi? Zvolit jemnou nebo hrubší směs? Vycházíme vždy z toho, jaký je v místě proud a na jaké ryby primárně cílíme. Hrubší směs vydrží v krmítku déle, uvolňuje se pomaleji a láká spíš větší ryby. Prostě do silnějšího proudu je vhodnější. Ovšem na druhou stranu jemná směs zase rychleji vytvoří tzv. krmný mrak a tudíž ryby zaregistrují z větší vzdálenosti. Co se týče cílové ryby, pořádného kapra většinou spíš upoutají hrubší sousta a oprachovou krmnou směs moc velký zájem neprojeví, jedině v případě, že bude sledovat menší ryby a tudíž na zakrmené místo možná také přijede. U krmné směsi je velmi důležitá i soudržnost a lepivost, protože lepivější směs lépe drží v krmítku a tak nemusíme příliš často přehazovat celou sestavu. Ono i časté nahazování může opatrné ryby odradit, na to pozor. U kupovaných směsí lepivost většinou nemůžeme určit, pokud se nejedná o značku, se kterou už máme dlouhodobé zkušenosti. Zvýšit lepivost příliš rychle se rozpadající směsi však můžeme dodatečně přimícháním šrotu, rybí moučky a dalších ingrediencí. V žádném případě ale směs nesmí být úplně tuhá. Potom by sice v krmítku vydržela třeba několik hodin, ale efekt přilákání ryb uvolňováním drobných částeček by byl ztracen. V klidné nebo stojaté vodě použijeme krmítko s většími otvory. Do proudu krmítko objemnější a s menšími otvory. Při zvlhčování směsi, které provádíme nejčastěji až u vody, to nesmíme s naředěním přehnat. Řídká kaše by z krmítka vytekla už při náhozu. Proto si raději vždy nechejme trochu suchého krmení stranou, abychom mohli příliš zvlhčenou směs v případě potřeby trochu zahustit a dodat jí potřebnou konzistenci. A jak na to v případě skrmítky typu metod? Tento typ krmítek je mezi rybáři velmi oblíbený. Používají se často poloprůběžná nebo průběžná krmítka v kombinaci s návazci o délce kolem 10 cm. Výhodou krmítka metody je sporu to, že výrazně podporuje samovolné zaseknutí ryby po záběru. Mnohdy stačí jen lehce přiseknout. Tento typ krmítek také vykazuje o něco menší počet falešných záběrů, způsobených přejezdy všetečných menších ryb. Je to technika určená pro ryby, vyhledávající svou potravu především u dna, tedy hlavně na kapry, líny, karasy a cejny. V podzimním a zimním období se ale do blízkosti dna přesunují i další rybí druhy a tudíž nabídka u dna je mnohdy optimálním řešením. Určitou nevýhodou tohoto způsobu lobu však je to, že sestava bývá méně citlivá na jemné záběry a tak rozeznáme jen ty výraznější. Každý způsob lovu má prostě své přednosti i zápory. Krmná směs namačkaná ve formičkách při náhozu spolehlivě drží, i když právě dříve zmíněná lepivost je silně žádoucí. Jaká je tedy optimální konzistence krmné směsi? Už když vezmeme hrst krmné směsi do ruky a pomačkáme ji, s nám to o ní prozradí. Měla by jít v ruce bez problémů zmáčnout a přitom z ní nesmí vytékat přebytečná voda, ani nám směs nesmí prolézat mezi prsty. Když ze směsi umačkáme kuličku, mělo by být možné ji rozlomit na kusy, aniž by se drolila a sypala všude kolem. Pokud chceme použít dipy a aromatické posilovače, doporučí nenavonět na jednou celou dávku krmení, ale jen určitou menší část. Pokud by totiž o takto aromatizované krmení ryby nejevily zájem, Můžeme do dalšího dílu směsi zkusit přidat něco jiného. Ideální a prakticky vždy spolehlivou příměsí jsou určitě nasekané žížaly nebo rozmačkaní hnojáčci, mouční nebo masní a kostní červy, případně další živočišné složky. Právě s jejich obstaráváním to ale už bývá s nástupem chladného počasí dost komplikované, takže vycházejme z toho, co máme k dispozici. Například masové pelety, rozdrcené nebo namleté, jsou také velmi účinnou složkou a přitom určitě nebudeme mít takový problém je sehnat. Přidat můžeme samozřejmě i partikl. Ten by v krvné směsi vlastně neměl chybět snad nikdy. Do krmení lze přidat i menší díl uvařené a namačkané kukuřice. Především kapři ji mají v oblibě po celý rok. Tak feeder s nástupem podzimu a zimy ještě neodkládejte a vyražte k vodě. Pokud vás tento článek zaujal, veškeré další informace, včetně fotografií a videí, najdete na rybářském magazínu www.zachytame.cz.